Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je vojenský analytik a glosátor pan Jaroslav Štefec. Pane Štefec, dobrý večer. Přejíváme se vám, zase naše dnešní povídání líbí a půjdeme do toho. Dobrý večer vám i posluchačům. Já jsem původně si říkal, že bych chvilečku byl sticha, abych vás napnul, jestli jsem připojený, ale jsem tady. Tak já se přiznám posluchačům, že bychom se připojovali vždycky před vysíláním a zkoušíme si zvuk, aby to bylo v pořádku. Takže v první řadě, já jsem se dočetl na našem mainstreamu, představte si, že se už v americké administrativě Bidenově hovoří o tom, že došly peníze na válku na Ukrajině. Načež Zelenský zrušil nějaké povídání, tam se to nějak mění. Dokonce jsem si přečetl, že na Novinkách, že ono to tam není takové, jako to by popisovali, že u ty Avdijevky ty Rusové jim tam útočí, že tam jsou hrozný mrtví, ale hlavně ta pozemní fronta stojí, stalo se z toho takový zákopová válka, podobně jako v první světové, aspoň tak mi to připadá. Jak to vidíte vy a co se děje tam všude okolo? No, tak já bych to řekl asi takhle. My jsme už jako Západ definitivně prohráli. To znamená, že Ruská federace vlastně zvítězila v téhle válce. Už se s tím prakticky nic nedá dělat. No to už bylo lidem, kteří vlastně dokáží úplně jednoduchý, primitivní kupecké počty, tak těm to bylo jasné od samého začátku, protože tady ten nepoměr, v momentě, kdy bylo jasné, že sankce, které Západ uvalil na Ruskou federaci, a ty pokusy o vyhrožování Číně, Indonésii a ostatním státům, mnoha státům celého světa, když řekli, hele, to není náš problém, to je váš problém, jestli chcete uvalovat sankce, uvalujte je, my do toho nejdeme. A z celkem logických důvodů, tak vlastně se ukázalo, že ty prognózy, které vycházely z obyčejných kupeckých počtů lidí, techniky, schopnosti průmyslu a historických zkušeností, které velmi dobře vystihuje vtip, když vlastně se chystalo na to zahájit válku s Ruskem, tak říkali dobře, kdo s tím má zkušenosti, Němci, tak se jich zeptáme, kdy by bylo nejlepší začít. Tak Němci říkali, hele, se jich zeptali, my říkali, hele, nezačínejte na jaře, to nemá cenu, v létě to oni jsou silní, oni se pak dají dohromady a skončí to blbě. A ptali se Francouzů a ty říkali, hele, bacha, hlavně, aby tam nebyla nějaká zima v tom, protože to je jako hrozně nebezpečný a ty zimy v tom Rusku, to je děs. No a pak se zeptali, říkali, no tak koho ještě Číňanů se zeptáme, oni jsou takový chytrý, mají za sebou tisíce let zkušeností s tím válčením a mistr Sun, že podobně. Tak asi týden to trvalo a pak Číňani napsali, že to je úplně jedno, že můžou zaútočit kdykoliv, a že vlastně teď, ale že je dobrý začít hned, protože Rusové teď rozjeli velkou výstavbu na Sibiři, rozjíždějí velký projekty kolem ropovodu a tak dále, a že by se jim hodilo hodně zajatců. No. Takže tenhle ten vtip se mi líbil a on tu situaci poměrně dobře vystihuje, protože my jsme tam skutečně se nechali nějakým způsobem do toho navést, i jako jak NATO, tak Evropská unie, tak zejména Česká republika, která hloupostí, neskutečnou hloupostí politického vedení se dostala do situace, kdy ať už se bude dít kolem budoucnosti Ukrajiny cokoliv, a ta není jednoduchá, o tom se ještě pár slov řekneme, tak to vypadá, že Česká republika zůstane za toho blbce, protože my jsme mezi takzvanými velkými nepřáteli. Ty velký nepřátelé jsou Kanada, Spojené státy a další obrovské země a my jsme
ten jeden jediný snad opravdu nejmrňavější přívěsek, takovej ten čoklý kratlík, který vyštěkává vlastní blbostí, opojen vlastní velikostí, pocitem vlastní velikosti a štěká na toho obrovského medvěda, protože si myslí, že ty velký stojí před ním, ale ty velký na něj kašlou. Jo? Takže my jenom koukáme mezi nohama velkých a myslíme si, respektive my ne, my víme, jak to je, ale naše politické vedení si myslí, jak je skvělé a jak výborně vykonává práci pro lidi, kteří mu umožnili, aby byl zvolen, aby se dostala tato parta do čela České republiky a tady řádila jako pasovští v Praze, respektive Braniboří v Čechách, jak se říkalo. Takže asi takhle, no, tak na Ukrajině to vypadá tak, že to tam je definitiva. Spojené státy už peníze nebudou uvolňovat, možná pár, když vám to řeknu takhle, mluvilo se o tom, že tam pošlou pár set milionů dolarů, což jsou tak 4 salvy HIMARSu, jo, ale už nemůžou čekat, Ukrajina nemůže čekat žádnou velkou slávu ve financích, ani v technice, která by tam proudila ve velkém. Teď vlastně došlo k tomu, že víceméně Spojené státy se chystají, nebo respektive chtějí po Ukrajině, aby jim vrátila Abramsy. S tím, že je nahradí 1:4 vlastně Leopardy. Vtip je v tom, že oni nechtějí, aby se dostali do střetu s ruskou armádou. Ano. Protože tam je zcela jednoznačné, že by dopadly stejně, jako dopadly Leopardy a že by se zase na těch ruských serverech objevovalo, jak krásně hoří, a ať teda pošlou další, že si na tom rádi odzkoušej technologie, ruské technologie ničení tanků. A to ještě Rusové ani zdaleka nenasadili veškerou moderní techniku, kterou mají k dispozici. A podle mě oni nechtějí odkrýt karty, protože samozřejmě hrozí reálné riziko srážky mezi ruskou armádou, respektive v tomhle případě už by to bylo zřejmě armády Ruské federace a jejich spojenců s armádou NATO. S armádami NATO. To se vyloučit nedá, no. Ale jak to tam vypadá, tam bylo nějaké rozepře, tam byli, hlavně Poláci se tam angažovali v tom Kaliningradu. Jak to vypadá okolo toho? Já jsem se tady nic nedočet. Ale jednou či jeden čas to bylo pořád, že Kaliningrad patří Polákům a já nevím co, ještě dokonce se tam objevilo, že to založil náš Přemysl druhý Otakar a Královec, že jo, a tohle. Jak to tam teďka ta situace vypadá? Rusové řekli, že ho v žádném případě neopustí, že ho posílejí protileteckou obranu a pozemní obranu a to bylo poslední, co jsem se o tom dočet. Tak ono, tam se ta situace vyvíjí velice zajímavě. Ono spíše to tam vypadá tak, že Rusko se samozřejmě chystá na obranu Kaliningradu. Takhle, ono teď, tam ta situace je velice složitá. Za prvé Poláci samozřejmě stojí na hranicích. Polská armáda tam posiluje, jsou tam Američané, tam se soustředují se tam vlastně vojenské základny, teď zimoviště a tak dále, takže tam ta hranice vlastně s tím Polskem je velice napjatá. Ta stejná situace je na hranicích s Litvou. Ano, ano. To je vlastně totéž, že pro Rusko v současné době tam zůstává víceméně otevřená námořní cesta. Když si to vezmete, tak to je taková poměrně velká oklíka nebo letecká cesta, kdy oni musí letět nad neutrálními vodami Baltského moře a potom prakticky kolmo letět na ten Kaliningrad, že? Když se podíváte na tu mapu. Ale co je podstatné, tak vlastně dochází takové velmi zajímavé situaci, kdy Severoatlantická aliance se chystá zablokovat Baltské moře. A to může vytvořit velmi zajímavou situaci, protože tam teď se připravují obrovská vojenská cvičení a vlastně taková to Baltské moře bylo vlastně dlouhou dobu nebo odjakživa takovou tou doménou a takovým tím, no, dalo by se říct, jedním z těch klíčových moří,
Ruska, protože když si to vezmete, tak vlastně tam je Sankt Petersburg, že další města velká, která tady vlastně s tím velmi úzce nebo přímo sousedí s tím Baltickým mořem. Takže to je skutečně velice zajímavá situace a já si myslím, že zablokování Baltského moře znamená, že Rusko by nebylo schopné vlastně zásobovat Kaliningrad, že by byl ten Kaliningrad úplně odříznutý. A to už opravdu je na hraně a že se něco děje, ať už v souvislosti s Kaliningradem, nebo v souvislosti s tím, co se připravuje vlastně jako budoucnost Ukrajiny, která jako stát, který existoval od toho roku 90 někdy, od těch 90. let, de facto končí, to je zcela jednoznačný. A bude končit za podmínek Ruska. Takže, jak jsem říkal, že Čína svého času předložila Čína, nebyl návrh. To bylo ultimátum a ono to tak nakonec dopadne a pravděpodobně Ukrajina přijde ještě o mnoho dalšího území, včetně území kolem, to znamená Oděsa, Charkov a tak dále. Čili ona vlastně přijde i o přístup k moři, Černému moři. Takže s vysokou pravděpodobností tak ta situace dopadne takhle. Jak to vypadá, tak se Poláci jenom třepou na to, aby si převzali ta území, která oni považují za historicky polská, to znamená Lvov, celou tu západní Ukrajinu víceméně, Luc, Lvov a tak dále. No, budiš jim to přáno, nevím, co od toho očekávají, ale vím, že už se řešilo, že by tam vlastně vstoupili v rámci pomoci a tak dále, ale zadrželi Američané zastavili. Ano, protože... Zakázali ano, jim to víceméně. Ano. A, takže to, co tam zbude na té Ukrajině, ten střed, to bude jenom neskutečně zadlužený zbyteček nějakého si státu, se kterým si jeho majitelé, což je dneska především americké společnosti, což jsou především společnosti západoevropské, německé, ale má tam svoje zájmy i Čína, tak si s tímhle území budou dělat, co chtějí. A víte, já si vzpomněl jsem si dneska zrovna na tu konferenci, která probíhala v roce 2022, někdy v březnu nebo v dubnu, a kde se řešilo, jak budou které státy vlastně tu Ukrajinu potom obnovovat. Ano, pamatuju na to, Česká republika jako dostala Donbas. Ano. Česká republika jsme dostali Luhansk, což je celkem dobrý, protože oni možná Rusové na to potom řeknou, dobře, no tak jestli chcete tady investovat do té obnovy, tak můžete, jo, my s tím problémy nemáme. Ovšem fakt je to, že už tehdy já jsem napsal, že jsme za voli, protože tohle území nikdy nebude ukrajinský už. Ano. Takže skutečně se to vyplnilo a problém je v tom, že naše politické vedení, potažmo i my jako občané České republiky nebo jako Česká republika, jsme teď skutečně za blbce, protože se proinvestovali neskutečný stovky miliard korun do Ukrajiny. Ano. A nic z toho nebude. Bude z toho jenom ostuda a blbost našich politických představitelů, kteří budou zase lhát tak, jak lžou obvykle, a budou nám tvrdit, že ty prachy jsme investovali pro naši svobodu a demokracii, podobně jako když nám tady vykládala paní Černochová, že ty stíhačky, že těch 700 korun, který zaplatí každý občan, já nevím, měsíčně, nebo jak to tam je, za ty stíhačky, že se to vyplatí, jo, koupit ty F-35. Ona je úplně hloupá, ta ženská. Tam nemá na tom postup, co dělat. A ona vlastně odráží kompletně stav, duchovní stav celé české takzvané vlády. Že ta vláda nevládne, ta jenom kecá. Takže asi tak. Je to opravdu nejednoduchá ta situace, hlavně Finsko se tam teď hodně angažuje a právě v souvislosti s Finskem se hovoří o tom, že tady by skutečně mohlo dojít reálně k zablokování, k blokaci vlastně toho Baltického moře. Tam máme vlastně všechny ty krásně
ty státy severský, které tam máme kolem, všechny jsou členové NATO dneska, snad kromě Švédska, které zase Turecko to zablokovalo, protože to svázalo se F-16, protože ví, že je nikdy nedostane. Takže to jsou takové ty věci, oni zase potřebují si to vylepšit u Ruska, takže zablokováním Švédska Erdogan taky hraje svoje hry. No je to taková zajímavá ta situace, opravdu. Jestli se opravdu chystají na ten Kaliningrad, tak to by celkem vysvětlovalo ten formol, který v současné době běží na generálním štábu, tam se střídají auta, je tam blázinec, mluví se o vyklízení některých nemocnic v Praze, nevím, co se chystá reálně, ale může to být velmi zajímavý. Já jsem přesvědčen o tom, že Baltské moře si Rusové nenechají vzít, protože oni ho v podstatě ovládli už od Petra Velikého a to trvá do posavat. Takže to by bylo teda, tam by mohl být ta rozbuška k tomu globálnímu konfliktu, pane Štefec. No právě, to Baltské moře je z mého pohledu daleko rizikovější v současné době, jak ten střední východ, tak Ukrajina, protože na té Ukrajině tam to je jasné, tam už to je rozhodnuté. Protože Ukrajina už to prohrála a lepší to nebude, dojde tam k rozpadu. I američtí analytici mluví o maximálně 2 měsících. Jestli si tady pan Stoltenberg si tady vykládá, jak se tam bude válčit ještě léta, nebude. Nebude, takže oni jim klidně můžou teď slibovat, co chtějí, ale už to nemá smysl. Američani dobře vědí, proč chtějí stáhnout ty Abramsy vlastně z území Ukrajiny. Tam opravdu dojde k poměrně velkým posunům a ten mír bude diktovat Rusko tentokrát. Jednoznačně oni nebudou jednat. Oni řeknou, co chtějí prostě. Ano, už koncem léta jsem četl analýzu nějakého amerického vojenského odborníka, který říkal, že koncem léta byla poslední doba, kdy měli začít ukrajinská strana, teda Zelenský, jednat s Rusy o míru, protože jakmile to neudělali, tak teďka už si budou diktovat podmínky Rusové a bude to každým dnem pro Ukrajinu horší a horší. Jo, takže to už říkali ve Spojených státech ty analytici. Další, co jsem se dočetl, a to je moje otázka na vás. Já jsem se zase už u nás také dočetl, protože už se otáčí i mainstream, jo. A to je velký ten, velký jakoby důvod k tomu, že se něco děje, když otáčí mainstream. Tam totiž už začali generálové revoltovat proti Zelenskému a dokonce Kličko, to je starosta Kyjeva, tak ten tam prohlásil, že Zelenského už neposlouchá vůbec nikdo, jenom lidi kolem něj a chce kandidovat na prezidenta. Já se mu teda divím, protože to vůbec nebude nic jednoduchého na té okleštěné. Tak jak vy vidíte, pane Štefec, tu situaci vnitřně v té Ukrajině, protože jsem zase viděl videa, jak se vzdávají celé ukrajinské roty. Tak Ukrajině došli lidi, to je zcela jednoznačný. Teď tady takové ty debaty o tom, že by Němci o tom začali debatovat a mám pocit, že i v Dánsku běžela tato debata, i u nás se to vymihlo v tisku, že by případně tady mohly začít fungovat odvodová střediska pro Ukrajince v zahraničí. Nedovedu si představit, jak by s legislativou Evropské unie tohle chtěli organizovat. Takže Ukrajincům došli lidi, když vás odvedou, dají vám 3 měsíce nebo měsíc výcviku, to 3 měsíce zlatý oči. Naučí vás střílet z flinty, pobíhat po bojišti, naučí vás to vlastně kvalifikovaní, takzvaně pseudokvalifikovaní odborníci Severoatlantické aliance, kteří nebojovali v životě, nebyli ve skutečné válce. NATO se dneska učí od Ukrajinců. Není to o tom, že by se Ukrajinci učili od NATO. Ale aby tomu dali jakýsi punc, tak mají instruktory z NATO, který učí Ukrajince bojovat ve válce s Ruskem, což je směšný. Samo o sobě. Z hlediska vojenského a tak dále. Takže tam opravdu my jsme v tomhle směru
velmi pozadu a jako Severoatlantická aliance říkám my, protože my jsme členem, bohužel. Ale nedá se s tím momentálně nic dělat. Takže my jsme členem Severoatlantické aliance, jako takový se tomu musíme přizpůsobit a musíme se tvářit, že je všechno v pořádku a že jsme tedy jaksi jako členové děláme, co můžeme, abychom toho našeho nejvyššího šéfa Spojené státy nějakým způsobem jaksi nadchli, že aby jsme mu byli věrní jako Julbarsové z času. Tak takhle nějak to probíhá a no, nevím. Pane Štefec, mě by ještě zajímal ten Balt. Já jsem se někde dočetl, že Rusové mají mnohem silnější loďstvo, válečné loďstvo na Baltu, než v Černém moři, protože právě ten Balt je pro ně, tak on Černý moře taky, ale ten Balt je pro ně velmi důležitý. A navíc je to přímý propojení na Severní ledový oceán, kde oni tam našli strašlivé zásoby díky tomu, teďka jak se otepluje, tak strašlivé veliké zásoby ropy a plynu. Asi na 150 let by to pokrylo celý svět, jo, potřebu. Mm-hmm. A to je takovej tahák pro ty západňáky, pro anglosasy a vůbec pro západní státy. Takže já se bojím, že oni tam budou chtít tu nadvládu toho Baltu a potom tu Arktidu a ten sever tam ovládnout. Jenomže Rusové, co jsem se dočetl, tam mají velmi silnou tu flotilu. Myslíte si, že by riskovali státy, Spojené státy a NATO otevřenou námořní válku, když by mohli předpokládat, že by se tam okamžitě vypravila část ohromného čínského loďstva. O tom jsem se dočetl, že každý rok Číňani dávají do provozu tolik válečných lodí, kolik je kompletně celá francouzská flotila. To je neuvěřitelný. Tak samozřejmě tahle... Víte, jaké je obrovské riziko Kaliningradu? Tam je jedna zásadní věc, která je podle mě velmi problémová. V podstatě bezprostředně po zahájení vojenských operací souvisejících s Kaliningradem by byly nasazeny jaderné zbraně. Ano. Bezprostředně. Tam neexistuje varianta, protože tam je příliš rozsáhlá přítomnost armád NATO, zejména tedy americké armády, abych byl přesný. Příliš velká přítomnost na to, aby se to Rusové pokusili zvládnout konvenčními silami. Prakticky okamžitě by se tam přišlo k použití jaderných zbraní. No, to by byl konec. A to by bylo skutečně veselý. Já si myslím, že tam ty státy, které jsou tady na tom, na pobřeží toho Baltu, ty by to teda těžce odskákali a jako pokus tam zablokovat Rusko tady v této oblasti a zabránit jim tam se pohybovat po tom Baltu, to by skutečně nebylo by to úplně dobrý, ten pokus. Tam už by nešlo ani o Kaliningrad, protože ten Kaliningrad by byl čistě záminkou. A podle mého názoru by v podstatě okamžitě vstoupilo do války Bělorusko. A vlastně všechny ty pobaltské státy, to Pobaltí, tam to Estonsko, Lotyšsko, Litva, tady ty pidi státičky, které nemají vlastní armády prakticky. Jo? Když si to vezmete, tak Estonsko, to jsou vylíněné státy, oni tomu, Rusové tomu říkají, jak tomu říkají, šprotostáty, jo? Šprotostáty, že kdysi dávno tam existoval průmysl, ale ten po vstupu do Evropské unie vlastně byl zlikvidovaný stejně jako u nás. A oni, jejich hlavní takový ten skutečně to gro je dneska vydělávají na těch mořských plodech a podobně. No samozřejmě to trošku bagatelizuju, ale nedivím se tomu, opravdu ta realita je taková, že Estonsko, jak bylo svého času dáváno za příklad, jak postupuje rychle, jak má euro a jak mu to tam perfektně jede, tak dneska je ekonomicky totálně na huntě. Ano, a taky, jak jste správně řekl, jsou vylidněný ty státy. Já jsem se někde dočetl, že Riga
má jenom 40% obyvatel oproti tomu počtu obyvatel, když to bylo v rámci Sovětského svazu. 40%. Určitě, tam spousta lidí odešla na západ, do západní Evropy, a dneska tam v podstatě za pár euro makají a snaží se uživit a sebe a rodiny. A zdrhají ho tam tak, protože tam chcí pes, to jsou prostě vybydlený, v uvozovkách vybydlený země, který víceméně svého času pouze sloužili stejně jako my, jenom k oddálení kolapsu západní ekonomiky, západních ekonomik. Přesně tak. Já jsem zase přečetl, aniž bych tušil ten problém Kaliningradu, že je takhle vyhrocen, tak jsem si přečetl, že Sergej Lavrov říkal Litvě, že pokud by jela Litva v tom směru, co začala, že toho bude tvrdě litovat. To znamená, že v Litvě tam jsou i naše vojáci, jestli se nepletu. Jo, ta naše jednotka, jak tam poslali toho jednoho, co se vožrala, dělal tam Brajga, tak ho poslali šupem domů, tak ty jsou tam. A já jsem si říkal, proč najednou tady Litva, je to takový pidi stát? No, protože tam jsou nacpaný vojska NATO, že jo? No, to je to, co jsem říkal. No právě, no, teď mi to došlo teprve. Tam navezli spoustu techniky a když se podíváte, tak tam jsou, to je bezprostředně to sousedí s Běloruskem a Bělorusko je v tomhle případě nárazníková zóna a samozřejmě vzhledem k tomu, že se nepodařil tam je, že jo, Bělorusko, to máte Litvu, Bělorusko, Lotyšsko, taky Bělorusko a Rusko, no a Estonsko tam vlastně sedí jenom s Ruskem. Takže když se na to podíváte, tak to jsou vlastně nárazníkový státy a zároveň nástupní státy pro útok. Ano, směrem ano. Do Baltu, směrem do území, do hloubky ruského území. A tohle, tady samozřejmě se nepovedlo to Bělorusko, protože tam byla ta snaha, to bylo Rusko víceméně spacifikovat podobně jako Ukrajinu, ale to už ani běloruský vedení, ani ruský vedení nepřipustili. Takže tam se ten Majdan takzvaný nepovedl. Ano, ano, nepovedl. Za Sorosovy peníze, že? Co tam byla snaha to nějakým způsobem takhle otevřít. Takže vlastně tady hlavně ta Litva, která sousedí s tím Polskem, a zároveň samozřejmě sousedí s tím Kaliningradem, tak tam těch vojsk je spousta, stejně jako těch polských vojsk na hranicích s tím Kaliningradem. No a for je v tom, že ten Kaliningrad je ruský území, reálně. Takže tam tomu bylo jasně přiklepnutý, je to jeden vlastně z výsledků druhé světové války a je to tak, jak to je. Jo? A pokud se to někdo pokusí zlomit násilím, tak v tomhle případě to Rusko bude brát opravdu vážně. To je to, co říkám, to je velmi neuralgický bod. A ačkoliv dneska se začíná stávat, dneska to vypadá tak, že vlastně tak, jako je Izrael kouřovou clonou pro přípravu Spojených států na válku s Čínou, tak je Ukrajina kouřovou clonou na válku, na příprava na obsazení Kaliningradu. Takže něco se děje a vypadá to opravdu vážně. No určitě jo, pane Štefec, protože já jsem si, já říkám ty souvislosti, já jsem ani nevěděl a nedokázal jsem se spojit, ale ten americký ministr obrany před časem, není to tak dlouho, prohlásil, že Spojené státy jsou natolik silné, že by zvládly válku na dvou frontách, tedy jak tady na severní polokouli, tak na východě s Čínou. Já, co jsem si četl historické materiály, tak zatím žádný stát, který válčil na dvou frontách, to nevyhrál. Jo? A to nemám na mysli jenom Německo, to už bylo i ve starověku, když se otevřely dvě fronty, ty dvě válečná ta, tak to zkrátka ten stát to neunes. Takže je to opravdu, se něco bude muset asi dít. No ale teď se vás zeptám, myslíte si, že to nechají ti anglosasové, že to opravdu nechají dojít až do toho otevřeného konfliktu, a nebo to je jenom takový bušení do prsou
vyhrožování? No, takhle. Kdyby byla normální situace ekonomická, kdyby neexistoval BRICS a kdyby to bylo ve stylu všichni proti Rusku, tak by nehrozila, tak by nehrozil ten problém. Mm-hmm. Ale vzhledem k tomu, že my jako Západ jdeme do kytek. A to jako je to smutné konstatování, musím říct, my jako Západ, protože my k tomu Západu jsme se bohužel politicky a v první fázi politicky a teď už zejména i ekonomicky přilepili tak, že odlepit se je velmi složité. Je to velmi složité, ano. Takže ano, jako Západ máme obrovský problém ekonomický, sociální, bezpečnostní a nevíme si s ním rady. A v momentě, když si Američané nevěděli rady se svými problémy, protože dneska to je, realita je taková, že vlastně Západu, vedoucí síla Západu jsou Spojené státy, když si Američani nevěděli rady, vyvolali válku. Ano. A počínaje tedy zhruba polovičkou první světové války si zvykli na to, že se dělí věci podle jejich. A v současné době se věci podle jejich v uvozovkách nedějí, protože tak nějak aniž, oni to možná někteří lidé to sledovali, ale Amerika žila v takovém tom sebestředném přesvědčení, že mají tu sílu vojenskou, těch 7,5 tisíce nebo kolik to je základem po celém světě, těch velkých, ještě tisíce základen malých, jo, a takových těch různých stanovišť a základen a podobně. Nevím, jak si to představují. Americká armáda je roztříštěná, dneska je rozložená po půlce světa, jo, a nedovedu si dost dobře představit, jak tohle se cvičí. Tip je v tom, že americká armáda od vietnamské války, a to nebyla jejich válka, to byla válka na cizím území a od té doby se situace hodně změnila. Od vietnamské války americká armáda nebojovala v regulérních válkách. Když si vezmete i válka s Japonskem, druhá světová válka s Japonskem, to bylo takový to přetlačování se na těch ostrovech. Samozřejmě stálo to životy tisíců a tisíců lidí, amerických vojáků. Jo? To jako bojovali velice statečně všechna čest. I v Evropě ta válka nebyla úplně procházka růžovým sadem pro ně, zejména ze začátku. Ale jako americká armáda prostě dneska neumí válčit. Bere koho, nemá lidi, potýká se s tím, že tam nechodí lidi do armády. Ta profesionalizace armád se dneska obrací proti jejím strůjcům, protože státy, západní státy nemají armády, až na výjimky. To znamená něco jako spojení občanů a armády ve smyslu schopnosti bránit svoji sebe, své blízké, svoji vlastní zem, jo? Tak většina Západu se tohodle zbavila. Mají takzvané profesionální armády, ale když vám profesionální armáda se zvedne a odejde, nebo ji vybíjí, tak nemáte nic. A v téhle situaci je Západ a v téhle situaci je Amerika. Protože američtí vojáci nejsou připraveni válčit. To ukázala i válka na Ukrajině. Protože Američani byli v šoku z toho, co se tam děje. Doteďka pořádně nezareagovali na tu realitu drony prosíceného válčiště. Ano, ze začátku Rusové ty drony neměli, měla i Ukrajina, tak se jim to strašně líbilo, jenomže Rusové to rychle ten poměr otočili, že jo? No, oni dneska vlastně vyvíjejí Rusové specializované drony. Vtip je v tom, že celý ten západní průmysl samozřejmě je svým způsobem inovativní, ale dneska má obrovský problém. Nemá lidi kvalifikovaný. Když se podíváte u nás, jestli pak by se tady stloukla parta schopná postavit dlouhý stráně třeba znova, vyprojektovat a postavit. Nebo my jsme vlastně zlikvidovali
jaderný průmysl u nás. My jsme byli schopni vyvíjet austenitický oceli a vyrábět reaktory. Jo, jedna z posledních reaktorových nádob leží tamhle před vraty atomového muzea v Borovnu, Níšek Borovno u Plzně, což je jeden z těch skladů jaderných náloží nebo jaderných hlavic, který byl na území České republiky, že jo? Vlastně Varšavské smlouvy. V rámci Varšavské smlouvy. Jeden ze tří posledních, které tu zbyly. Mm-hmm. Oni tvrdili... Víte, a tady ty představitelé současné vlády, ale už i předešlé, tvrdili, že tady nikdy jaderné hlavice na našem území nebyly. Já jsem byl u těch odpalovacích sil ve Staré Boleslavi v tém lese tam. To je úplně v lese, tam jsou borovice, ty se odšoupnou. A tam mi říkali, ti vojáci, to bylo v těch blahých 90. letech, kdy se to najednou uvolnilo, že jsem tam směl a navíc jsem tam měl známýho toho velitele. A ty mi tam říkali, že tam byly ty jaderné hlavice. Nebyly české, byly ruské, ale byly tam. Jo. Tak ono to nebylo u Staré Boleslavy, tam byl jeden, byla u Bělý pod Bezdězem, jeden byl tady ten Mníšek Borovno a ten jeden, tom si tu vesnici teď nejsem schopen vzpomenout, to byly ty systémy Javor, ale tam to bylo trošičku jinak, tam byly vlastně uloženy, já nejsem si úplně jist, že tam byly. Vím spolehlivě, kde byly jaderní hlavice na území České republiky. Byly na Líbaví, protože tam byl speciální sklad a tam byly rozmístěny, to je vlastně tamhle u hranic na Moravě, a tam byly rozmístěny systémy SS-20, což byly vlastně takzvaný skateboard, což byly rakety, které byly protiváhou Pershingu americké. A ty tam byly rozmístěny a tam byly pro ně uloženy jaderné hlavice. To vím, tím jsem si naprosto jist. A protože to byly systémy okamžité reakce a tam se nemohlo čekat na to, až budou přisunuty z Ruska. A jsou tam, do dneška tam jsou zbytky těch skladovacích prostorů, kde podle mě těch několik jaderných hlavic pro tyhle systémy bylo uloženo. Ono jich tam bylo, to bylo do 20, jo, těch systémů. Takže pro ně byly tam, pro ty rakety tam byly uloženy jaderné hlavice, podle mě. Ale nejsem si jistý, že byly v těchto skladech, ty byly podle mě jenom připraveny. To je možný, ale tady to byly odpalovací rampy, takže tam ty hlavice třeba nebyly, ale oni mi říkali... U nás žádné odpalovací rampy nebyly. Tak. Bylo všechno, co bylo u nás, rakety byly na vezených zařízeních, u nás nikdy nebyly podzemní sila, ve kterých by byly umístěny rakety. Všechno bylo vezené. Já jsem tam, ale... Byly sila, ve kterých ty rakety byly speciální ukryty, ve kterých byly zajetá ta odpalovací zařízení. Aha, to je docela možné, ale já jsem byl pod zemí. Ale nebyly tady, nikdy tady nebyly klasická sila, ze kterých by se odpalovaly rakety, jak to vidíme v těch filmech. Jak startují. Je to možné, že to bylo pojízdné, nebo ne to, ale tam jsem se nedostal, ale v tom podzemí jsem se tam viděl, v těch chodbách tam jsem chodil, bylo to podzemí. Jo, to je možné, ty chodby tam byly, mohly tam být i skutečně ukryty pro ta vozidla a podobně, ale jako sila jako taková tady nikdy nebyla. Půjdeme teďka k tomu, navážeme to, co jsme si teďka povídali. Pane Štefec, my máme v podstatě teďka naprosto odzbrojenou armádu. My jsme všechno, co jsme tady měli, zbývá nám nějakých pár tanků, a to jsou ještě ty T-72, některé před renovací. My nemáme vůbec žádné protiletadlové vojsko teďka, ale budeme kupovat nesmyslně ty F-35, které se nad náčím územím ani neotočí. Jak vy... F-35, ne, že se neotočí, ty jsou pomalejší než Gripeny F-35. Ale mají menší zatáčecí rádius, ne? A to ne, to oni jsou celkem obratný, ale jako letouny, jako stíhačky jsou pomalý neskutečně. Oni mají třeba proti ruským MIGům nebo Sučkům, mají
téměř poloviční rychlost. Tak to jsem teda neslyšel, to co jsem viděl. Byla velice jako celkem srandozní situace, když, nevím, jestli to bylo, nad kterým mořem to bylo, když letěla ta, co to je, tu 190, ten strategický bombardér, a tuším, že Dánové tam vyslali dvě F-35, teď nevím přesně, abych to nesplet, jo? Ale vyslali dvě F-35, aby ji doprovodili, tak on si počkal, až doletěj na jeho úroveň, pak zrychlil a prakticky dvojnásobnou rychlostí ten strategický bombardér dosahuje dvojnásobku rychlosti ty F-35. No, takže jim zmizel za horizontem a oni nebyli schopni, jenom bezmocně koukali, jak jim to letadlo odletělo. A nebyli schopni s tím vůbec nic dělat. Takže navíc on má poměrně, samozřejmě ten Tupolev 190 má velice sofistikovanou obranu proti raketa. Takže je schopný se tomu ubránit. Tak proč to je? Čili to je skutečně legrace v tomhle smyslu. Ty letadla jsou pomalý. Jsou dělaný pro víceméně pro boj proti státům, které nemají seriózní protivzdušnou obranu. Bylo to takové to letadlo, které bylo vyvinuté na základě zkušeností z těch válek v Iráku, v Afganistánu, já nevím kde všude, kdy ta americká armáda měla absolutní převahu. To není letadlo pro vybojování vzdušné nadvlády F-35. Na to je příliš přetechnizovaný, za prvý. Za druhý, vyžaduje velmi precizní zázemí ve smyslu servisu a vyžaduje perfektní systém předávání informací v rámci informačního systému řízení tady boje, bojiště. Jenže v momentě, kdy to bojiště bude silně zarušený, kdy tyhle ty systémy budou nefunkční, kdy budou nefunkční ty systémy právě tady toho předávání informací a řízení na válčišti, nebude fungovat družicový přenos, tak to letadlo nebude k ničemu. A navíc je tam obrovský problém, je neskutečně drahý provoz. Ano. My na to nemáme jako Česká republika. A měl by to někdo té ministryni války vysvětlit, blonďaté. Takže tam opravdu takový ty keci, jak tam budeme platit těch 700 korun, to je směšný. My nepotřebujeme jako Česká republika, primární, podle zákona je pro armádu vlastně zajistit obranu České republiky. Těch pár F-35 tu obranu nezajistí. Naopak, ta investice do těch letadel a ten provoz, který bude stát, bude znamenat, že Česká armáda de facto, ona neexistuje, už dneska my nemáme armádu. Ale přestane existovat jako součást českého státu, protože atributem každého státu jsou dva základní atributy každého státu. Zahraniční politika vlastní a armáda. A samozřejmě ekonomika, takže tři. Ale z bezpečnostního hlediska to jsou, protože ta ekonomika to podporuje všechno, to je vždycky primární. Na ty to musí stát. Ale primární jsou zahraniční politika a bezpečnost. A obrana samozřejmě, čili armáda a ministerstvo zahraničí. To zničí kompletně schopnost České republiky investovat do vlastní obrany, protože ty peníze jsou neskutečný. Tenhle projekt, ten nákup se musí zrušit, navíc ty letadla začnou, oni už se to snaží zaplatit teď. No ano. Jo? S předplatbou, já nevím, že to dostaneme ty letadla za 10-12 let. Ano. To je naprosto šílený, to se musí zastavit. Tohle, protože to je regulérní zločin. To je zločin proti státu, doslova do písmene, v tom, že to likviduje další prvek české státnosti a to je samostatná armáda České republiky. Protože ty peníze nikdo nebude potom schopen do ničeho investovat. Oni zadluží ten stát neskutečným způsobem náš, takže my budeme splácet obrovské peníze a nebudeme schopni investovat do vlastního rozvoje. Protože tohle se promítne i do dalších oblastí ekonomiky. Jo? Oni neplánují, je to vyloženě, tahle vláda funguje po nás potopa. To je naprosto šílený. Já hodnotím jenom tu oblast bezpečnosti. A to, co vidím, je totální zvrácenost a je to úplně mimo jakoukoliv logiku zajišťování bezpečnosti jakéhokoliv státu. Ale on nejedná se jenom o ty
o ty letadla, ty jsou úplně nesmyslná, protože nám nabízeli Švédové ty Gripeny za velmi výhodných podmínek dál. A já teda nevím, asi jsem nikde nečetl, že by byly s těmi Gripeny nějaké problémy. Za to jsem ale četl, že jsou problémy s těmi 35-kama. Dokonce jsem četl, jak mu to přestalo fungovat jednomu americkému pilotovi v Americe. On se katapultoval a to letadlo letělo 100 kilometrů samo od sebe a oni se ptali potom obyvatel, jestli neviděli, kde to letadlo spadlo. Takže To mimo jiné svědčí o kvalitě protivzdušné obrany Spojených států. Jo. Ale tady ono to je samozřejmě povícero. Tady problém je v tom, že armáda není záležitost ministerstva obrany. Armáda je záležitost vlády, protože za obranu České republiky zodpovídá premiér. A tohle, co tady totiž už momentálně, podle mého názoru, už tady nějaká řešit to, že to je politická odpovědnost jenom, to nemá smysl. Tohle už je vyloženě na hranici trestně právní odpovědnosti. Protože oni nedělají to, jako tohle nemá nic společného s politikou, ke které oni se zavázali v souvislosti, když skládali ty sliby různé a podobně. Počínaje prezidentským slibem přes sliby senátorů, přes sliby poslanců, tak celá tahle ta parta se chová naprosto šíleně. A argumentují, my máme 108, můžeme si dělat, co chtějí. Ano. Nemůžou, jo. Protože je potřeba se podívat, kolik lidí je volilo. A to je, vlastně oni prohráli víceméně, protože ve volbách vyhrálo ANO, mělo nejvyšší počet hlasů jako strana. Jednoznačně. Dobře, upravil se zákon podle pokynu zvenku, těsně před volbami, dobře. Já to považuji za podvod, ale to je jiná věc. Já si tady můžu říkat, co chci samozřejmě. Teda aspoň doufám, máme svobodu. Teda taky doufám. Ale na druhou stranu, to, co se děje v současné době tady v té sféře politické v oblasti bezpečnosti, to je vlastně, a ekonomiky, to je pro Českou republiku totální katastrofa a tady je základním problémem to, že se tady de facto rozpadla státní správa. To je ten největší problém, který tady je, že ta státní správa by měla sloužit jako korektor politiku. Nemůže sloužit, protože neexistuje. No, tady se dělá to, aby se zalíbili, ale ještě vysvětlete mi jednu věc, já jsem se tak zarazil. Možná já říkám, nejsem vojenský odborník, ale paní Černochová chce nakoupit celou řadu, já nevím kolik moc, kulometů jeden za 1,5 milionu. Co stojí na kulometu 1,5 milionu? Je to vůbec možný? Provize. Provize stojí na kulometu 1,5 milionu. To je jednoduchý. Nic jiného, protože na tom kulometu není ani čtvrtinová. Včetně servisu. No právě. To je prostě prach sprostá zlodějna. Ale oni to jsou schopni si zajistit dopis od nějaký zboží znalecký firmičky, že cena těch kulometů v místě a čase je obvykle. A je to místo, je Česká republika, ten čas je teď, kdy je potřeba ještě si co nejvíc nahrabat. Takže takhle to funguje. No. No, protože takže provize stejně víc na těch kulometrech. Provize. Ale oni nejsou jenom pro českou stranu, jsou i pro ty překupy, jsou samozřejmě pro obchodníky na české straně, protože ten koncový prodejce, to je bílej kůň. Zcela jednoznačně. Tam zatím stojí jiné party, jiné firmy, větší podstatně, zkušenější. A samozřejmě platí se. Výrobce je rád, že dostane těžký prachy. Obchodník dostane svoje prachy, bílej kůň dostane taky nějakou korunu, něco dostanou generálové na generálním štábu, něco dostanou lidi na ministerstvu, oni se ty prachy rozprostřou a když to vezmete do detailu, každý si chce líznout co nejvíc, něco dostanou politické strany. Víte, ono to je složitý tady ten systém. A ta korupce je tak neskutečně prorostlá tou státní správou, že si to tady nikdo nedovede vůbec představit. No, my mluvíme o korupci, ale nikdo neví, jak to funguje v reálu. Pořádně. Teda takhle. Samozřejmě jsou lidi, kteří to vědí. Ale když byste to někomu říkal, tak vám řekne, že jste se zbláznil. Že tak tohle přece není možné. Je to možné. Víte, já jsem se taky dočetl,
že Američani nám ty F-35 prodávají stejně jako Izraeli, ale Izrael to dostává za polovinu ceny než my. A ty se ptali toho, z toho Lockheedu, tak on tam říkal, že, a tohle to mám z alternativy, z Německa se to tam objevilo na alternativě, tak on prý prohlásil, no my to tomu Izraeli můžeme jako partnerovi dávat lacněji, protože vyděláme na tom východě. Tam vyděláme tolik, že to tady můžeme dát o polovinu lacněji. No tak kde to jsme, to je podobně jako s těma letadlama CASA. Když to... CASA to byl jiný případ. To já znám naprosto dokonale, perfektně do detailu tenhle ten případ, včetně toho, kde se vzali prachy, kam se poděli, kdo je dostal, jak to bylo od začátku. Tenhle případ znám perfektně. Takhle to nebylo. Ale samozřejmě byla tam to, jak tady říkali, 860 milionů, že tam byl, jako se profrcalo, tak to vám garantuju, že se profrcalo podstatně víc na těch letadlech. A byla to lumpárna na ultimum od samého začátku. Ono to totiž velmi úzce souviselo mimo jiné s tou kauzou, s tím podivným kupováním, nekupováním, zvětšováním a zmenšováním počtu těch pandurů. Ano, ano. To bylo, tam se vytvořil, ty pandury umožnili vytvořit obrovský, takový obrovský jezero peněz, který se potom mohli rozfrcat i za tyhle ty letadla, ono tam toho bylo daleko víc a v konečné fázi to vlastně umožnilo těm lidem skutečně neuvěřitelným způsobem profitovat tady na těch kšeftech. Že armáda byla po dlouhá léta, česká armáda fungovala jako sinekura pro politické strany a jako zdroj financování těch politických stran a lidí a vlastně takový ten víceméně neomezený a nekontrolovatelný penězovod. To je no, neskutečný. Prostě ten je důležitý pro obranu, ale jak říkám, kdysi dávno se mě pan Babiš zeptal při příležitosti, když jsem měl nějakou, když jsem prohlásil, že ten nákup pasivních radarů pro českou armádu, českých pasivních radarů pro českou armádu je zlodějná na ultimum a že za ně platíme zhruba téměř čtyřikrát víc než jiné státy. Což je celkem zajímavý. Ty brďo, českých radarů. To ještě česká armáda měla dostat peníze, má dostávat peníze, protože se podílela na vývoji a podle smlouvy by měla dostávat nějaký prachy ze všech prodejů zpátky. Jo? Ale to se neděje, aspoň co já vím. Takže si myslím, že to je, je to prostě zapeklitá situace, ale to je věc, kterou se musí vyřešit politicky, musí se to řešit na úrovni změn ve státní správě a podobně, jinak se s tím ne. A já mám obavy, že ten systém je tak už skorumpovaný a tak prorostlý a tak vlastně parazitický, že ty lidi už, že už sám o sobě není schopen, jako české, myslím tím česká státní správa, český stát, už není schopen existovat. No. Takže já, jak říkám, dožil jsem se realizace komunistické ideje zániku státu v přímém přenosu. No, to by člověk do toho nikdy neřekl, ale v podstatě vysvětlete mi ještě jednu věc, pane Štefec. Tohle to říkají, to říkáte o armádě, o vojenství. Ekonomové to říkají, co se týče ekonomické stránky, se tady drancuje průmysl, drancuje se tady elektrika, drancuje nás tady. Dokonce v Německu napsali, že Češi jsou nejvíce odíraným národem Evropské unii, ale jsou zároveň největší ovce, protože jim to nevadí, drží hubu a krok. A když jsem se podíval na těch diskuzích, tak ty lidi tam psali, buď jsou to zblblí, anebo navedení, teď se nám nic neděje, teď se máme jak prasata v žitě. Ježíši Kriste, my máme tady větší ceny, než mají Německu. Máme tady no, třetinový... Když se máme jako prasata v žitě, to ostatně konstatoval i pan premiér, že jo, i ten jel nakupovat do Německa. Do Německa Nutelu, ano. To je efekt Nutella, jo. Ano, ano. Všichni si myslíme, že se máme jako prasata v žitě, ale oni se k nám chovají jako k prasatům. Ano, my si to zasloužíme. Nikoliv jako k prasatům v žitě, ale jako k prasatům. Když se podívám třeba na podíly různých
vlastně jak vypadají potraviny, co se týče třeba podílu různých ovocných šťáv. V Německu máte třeba 100% ovocný šťávy v některých výrobcích a u nás je to dotlačený třeba 30-40% nějakým rýžovým sirupem a tak dále. Ano, ano, chemii. Taky se tamhle někde z Asie. A takže skutečně nás krmějí žrádlem strašným. To, co jsme tady měli před rokem 89, tak oni si tady nechali dělat v Holandsku tehdy, co já si pamatuju, tak se nechali dělat testy na ty potraviny, na naše. A Holanděni byli vykulení, v jakém stavu ty potraviny jsou. Ty boha neskutečně překračovaly normy, které vlastně z hlediska přípustnosti prvků různých, já nevím, chemikály a tak dále, třeba v kuřecí mase nebo v hovězím a podobně, to takový, tak kvalitní jídlo nebylo na tom západě už tehdy. Víte, já mám spolužáka z Gimplu, který byl veterinář, ale on byl vystudovaný jako na potraviny, on byl hygienikem jako krajským a ten říká, že české státní normy na potraviny, kdyby se dodržovaly, ty se zrušily hned po 90. roce, tak by neprošlo skoro vůbec nic, co je dneska na prodeji na krámech. Neprošlo, to já vím, no. To je jasně, co my tady jíme za odpad. A když jsme se snažili, aspoň poslanci někteří, Ivan David, se snažil to rozvířit, tohleto téma, tak ho paní Jourová okřikovala, že přeci to takhle Češi chtějí, aby jsme byli takhle odbýváni tím žrádlem a ne potravinami. No, hrozný to je. Hrozný, co se s námi tady děje. Pane Štefec, máme 20. hodinu. Uteklo to zase jako voda. Toto vždycky s váma utíká hrozně rychle. My si teď dáme 4 hodinky přestávku a potom začneme odpovídat na otázky našich posluchačů, kteří píšou už teď SMSky na telefon 731 720 756. A já bych řekl, že budeme mít co dělat, aby se všechny ty otázky dali zodpovědět. Takže zůstaňte prosím připojení. Ještě jenom řeknu, že jsme se ještě nedotkli ani toho středního východu. To si uděláme po přestávce, abychom to dodělali, ten náš program. Jo? Takže po přestávce a pak teprve se dáme do těch otázek. Takže zůstaňte připojen, ve čtvrt na 9 se zase ozvu, ano? Dobře, naschválnou zatím. Zatím naschválnou. Je po přestávce a já volám pana Jaroslava Štefce. Slyšíme se, pane Štefec? Tady Orel, slyším vás. Tady mídlo. Dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer. Takže se vracíme k tomu, co jsme nestihli v první hodině, to znamená k tomu střednímu východu. A té válce Palestina-Izrael, o které řekl pan náčelník generálního štábu Řehka, že by se Češi měli připravit na velký globální konflikt, včetně jaderného. Já, když jsem to slyšel, tak mě až zamrazilo. No, já jsem to nedávno zrovna říkal v jednom rozhovoru, na jaderný konflikt se nedá připravit. Na to není připraven absolutně nikdo. Nevím, jestli jste viděl film... Jak se to jmenovalo? Den poté. Den poté jsem viděl, ano. Nikoliv ten připitomnělůčký, takový jakoby remake, který měl překrýt ten původní starý film stejným názvem o té obří bouři, ale film Den poté, který byl natočen v roce 87. Já jsem ten Today After jsem viděl, ten film americký, Den poté to jsem viděl, ano. A to je velmi změkčená, ano. Ta situace, která by tady existovala. No. To je skutečně, já si myslím, pokud by došlo k té jaderné válce, takhle, pokud by byly použité taktické jaderné zbraně, jenom taktické operační, tak by prakticky jistě byla zdevastovaná prakticky v podstatě Pobaltí, severské státy, prakticky všechny bývalé státy Varšavské smlouvy, a byla by zlikvidovaná centra velení a řízení Severoatlantické aliance v Evropě. V Belgii, v Německu především samozřejmě velké základny a tak dále.
Takže to byl by tady obrovský radioaktivní zamoření. U nás v České republice v současné době, já vím, že ještě před zhruba 10 lety jsme tady neměli cíl pro jaderné zbraně. Dneska už tady jsou na té taktické nebo na té operační úrovni minimálně, dalo by se říct, 3 cíle. Už jednoznačně. Jo? Takže my bychom byli zasaženi v okamžiku, kdyby se začaly používat jaderné zbraně a ty dopady by byly absolutně fatální. A Česká republika, takhle, on si může kecat pan Řehka, co chce, ale já nevidím nejmenší náznaky toho, že by se český stát nějakým způsobem na to reálně chystal a že by se reálně chystal bránit své občany. Ono to má svoji logiku. Samozřejmě přežili by konkrétní lidé, kteří by byli v bunkrech schovaní se zásobami a ze vším všudy. Existují i soukromé bunkry v tomhle smyslu, ty habitaty, které existují i na území České republiky. Takže ti lidé by se tam schovali. A vlastně nikoho nezajímají ti lidé, kteří ty bunkry nemají, kteří se nemají kam schovat, protože až by tyhle lidé z těch bunkrů vylezli, tak z těch zásob, co by zbyli, ty lidé, kteří by byli na tom povrchu a kteří by přežili, by jenom užírali. Takže o nás tady vůbec nejde. To znamená, že ten stát se podle mého názoru vůbec nechystá na nějakou ochranu obyvatel České republiky, protože nic to nenaznačuje, že by se něco takového chystalo. Oni se chystají vytáhnout zbyteček, to, čemu se říká armáda České republiky, ten zbyteček těch vojáků možná do války někam, ale určitě se nechystají bránit Českou republiku a už vůbec nechrání české občany. Takže to je ten největší problém, který teď v současné době před námi je, a to, co říká pan Řehka, může si tam kecat, co chce, ale reální kroky nevidím. Vy je vidíte někde? A je taky právě nevidím. Já jsem si říkal, my jsme tady dřív... Nevidí nikdo. Jsou neviditelné ty kroky. Je to tak tajné, že o nich nikdo neví. Ano. Dřív tady byly protiatomové kryty, byly tady sklady všelijakého atombordelu a já nevím čeho. To se všechno zlikvidovalo. Na každé škole byly masky. Vezměte si, ano. Jak to bylo za covidu. Každá nemocnice měla povinně výbavu pro doktory, pro sestry, právě pro tyhle případy, pro válku, pro obrovský takovýhle pandemie, epidemie. To všechno se zlikvidovalo v rámci šetření takzvaného. Všechno tohle se zlikvidovalo a ty nemocnice neměly nic. My jsme si šili roušky, nebyly žádný NZT nebo co se státní hmotné rezervy, nic takového neměly. Ne. Dneska státní hmotné rezervy mají potraviny na pár dnů regulérně. Nemají naftu, protože oni nedisponují pohonnými hmotami. To je totiž s těma se kšeftuje samozřejmě. A státní hmotné rezervy by do toho mohly vidět. Takže to se jim brání. Nemají vlastně plyn, dohled nad plynem, nemají dohled nad pohonnými hmotami. Takže to jsou obrovský problémy, kterými tady dneska máme. Tohle spravují soukromé firmy. Jo, takže ten stát ztratil kontrolu nad tím do značné míry. A nevidím, že by ten stát se k tomu choval nějakým způsobem jinak než macešský. A vlastně to je to, co říkám, že ty struktury, které si zvykly žít paraziticky z korupčních peněz, tak z nich žijí pořád, kradou, neustále. A je to na úkor samozřejmě nás lidí, kteří tady žijeme. A to, že tady opravdu jíme mizerné jídlo, nemáme tady ta bezpečnost ne do kytek úplně, tak to je ten obrovský problém, který je způsoben právě tou nefunkční státní správou. A tím, že si politici dělají, co chtějí. A to je respektive takhle, oni si skutečně dělají, co chtějí oni, nikoli to, co by bylo nějakým způsobem naplněním těch jejich slibů a těch předvolebních slibů, zejména, když se podíváte, jak pan Fiala lže, to je až trapný. Až ano, ano, to je neskutečný. Kdyby to nebylo trapný, bylo by to směšný, a je to nebezpečný neskutečně. Ano, já vím. No nicméně, jak vy vidíte ten konflikt? Já mám strach z jedné věci totiž. Oni se snaží vehementně ti Američané zatáhnout do toho konfliktu Irán. A já se obávám, že pokud by se do toho zatáhl Irán, tak pak by tam ta reálná šance z nějakého globálnějšího konfliktu byla v podstatě viditelná. Byl by ten reálnější ten konflikt. No, ten Irán, když se podíváte na mapu, tak ten Irán je
od toho, on je příliš daleko na to, aby ho do toho mohli nějak zatáhnout. Jo, to je ten základní problém, který tady dneska je, že dobře, máme tady stát Izrael, máme tady Jordánsko a ten Irán je přeci jen o dost dál, takže když to vezmete do detailu, tak je ho těžko do toho zatáhnout nějak. Jo, tam ještě samozřejmě nevím, no. Já se obávám, pane Štefec, že by to mohlo být, protože Irán ovládá Hormuzský průliv. A to je pravda. Oni tam chtějí poslat ty letadlové lodi a chtějí ti Američané ten Hormuz ovládnout sami. A Irán si to nebude chtít nechat líbit. Tady vidím já to nebezpečí. Tak jako vy vidíte nebezpečí na Baltickém moři tady v Evropě, tak já to vidím, to reálné nebezpečí právě tady, protože jsem se někde dočetl, že už tam taky jako pendlují nějaké ty americké lodě letadlové. No tak samozřejmě oni tam pendlujou, jenže zase, víte, to je problém. Byly časy, kdy Američani byli schopni uvízt do pohotovosti 10 skupin letadlových lodí. Když byla irácká krize, nebo v Iráku, že jo, samozřejmě, když se válčilo, tak to bylo nějakých 5 skupin. A dneska, když se podíváte, tak oni jsou schopni dodat tady do ty oblasti maximálně 3 skupiny letadlových lodí. No to taky hleda, s čem svědčí. Svědčí to o tom, že Spojené státy ztrácí svoji sílu a že sice tady můžou hrozit, jenže problém je v tom, že ten Irán dneska reálně představuje obrovskou sílu a nelze ho vinit z toho, že například, že by teda nějakým způsobem třeba teď momentálně ohrožoval Izrael. Vezměte si, že tam mezi Iránem a Izraelem je dneska Irák, je tam Sýrie nebo Jordánsko, takže tam leží dva státy třeba. Mm-hmm. Jo. To už třeba to Turecko přes tu Sýrii tam má blíž a na, konec konců, když to vezmete, tak vlastně že jo, okolo toho Kypru to obědou a jsou tam. No. Jo. Takže to je situace, která svým způsobem je zajímavá. Já vím, že Američani se do toho ten Irán nějak snaží pořád integrovat jako hrozbu. On je hrozba, protože Irán pro ně, protože je velice dobře vyzbrojený. Ty lidi, to je typický, Irán je dneska typický stát, vlastně muslimský stát, který funguje ve svých hranicích, když bude ve svých hranicích, bude si fungovat po svým, nebude nikam vyvážet žádnou revoluci a podobně, samozřejmě bude podněcovat a podporovat ty svoje muslimské party ve světě, ale když se těm muslimské partám přistříne típec v těch zemích, kde působí, tak on zase ten Irán ty možnosti zase takový mít nebude. Čili ono, to, že se ten Irán dneska formuje, a Turecku se to moc nelíbí logicky, že se formuje jako centrum muslimského světa, tak to je realita. Ten Irán je obrovská země, ten je vlastně kolikrát, minimálně dvakrát větší než Turecko, že jo? Takže když si to vezmete, tak ten Irán opravdu má svoji obrovskou vojenskou, politickou a ekonomickou váhu a začíná získávat jako velmi významné pozice v islámském světě, zejména tím, že spolupracuje s Ruskem a tady ten vliv v Africe, který je v současné době, ta právě tady z té strany toho Iránu je velice, velice podporována. Vlastně ta triáda Čína, Rusko a Irán, to je to největší nebezpečí. Samozřejmě to jsou země BRICSu, že jo? Ano. Samozřejmě, takže to je to největší nebezpečí dneska pro Západ, pro nás jako Západ, pro Spojené státy. Protože tady se formuje úplně jiný systém vlády a vnímání okolního světa, než jaký máme my jako Západ pod vedením Anglosasů, Američanů. Úplně odlišný systém. A to je ten problém, který vlastně my jako Západ musíme vnímat. Já říkám my jako Západ, protože my prostě k němu jsme přilepeni, že jo? Ano, jsme. Takže to je to, co padá na nás. Padá to i na nás, veškeré problémy, protože jako dobře, já říkám, může mít někdo radost nad tím, že tamhle Američani něco, ale problém je v tom, že se to promítne u nás.
Jo? Zatímco, jak se ukazuje, když Američani něco, tak v Rusku se to nepromítne. Dneska ani v Iránu se to nepromítne. A v Číně už vůbec ne. Ty si dělají už úplně, co chtějí. No, ty mají úplně jinou politiku. My děláme to, co chtějí Američané. A to tak, že to děláme někdy až groteskně. No, jo. To jo. Podle toho vtipu, kdy si dávno, jak se říkalo, jak ten Husák v noci les po té zahradě a sbíral do nůše na zádě šutry, že jo? A soudruzi celý vyděšení volali do Sovětského svazu, co mají dělat, jo? Že se soudruh Husák zřejmě zbláznil. A tak asi za půl hodiny volali zpátky, že to je v pořádku, ať jdou za soudruhem Husákem a řeknou mu, že ty pokyny byly pro lunochod. Jo? Takže... No. Takhle funguje v současné době bohužel celá česká vláda, nikoliv jenom soudruh Husák. Ano, ano. Takže abychom se vrátili k tomu konfliktu Izrael. Myslíte si, že to bude dlouhý konflikt, nebo že se to nějakým způsobem urovná, protože Izraelci chtějí zřejmě celý ovládnout, vytlačit Hamás a Palestince z celého pásma Gazy a obsadit to? No, já si nemyslím, že by chtěli úplně obsadit pásmo Gazy. To je trošičku problematičtější záležitost. Tam mě samozřejmě některé věci mě tam velmi zaujaly, že Gaza má 10x větší hustotu nemocnic než jakákoliv další země s hustou nemocniční sítí. Jiná jsou první v tomhle smyslu, aspoň tak, jak to hlásej. No, má to svoje příčiny určitě. Ale takhle, ten konflikt nebude trvat dlouho. Nikdo si ho nemůže dovolit jako dlouhý. Nemůže si ho dovolit Izrael, nemůžou si ho dovolit Spojené státy jako dlouhý konflikt. Ty ho použijou teď záminku k tomu, aby se mohli vykašlat na Ukrajinu ve velkým stylu. Ano, ano. A v momentě, kdy padne Ukrajina, což bude trvat zhruba 2 měsíce, podle mého názoru. Jo? Tak v momentě, kdy skončí Ukrajina, ten ukrajinský konflikt, tak to skončí taky. Čili nevidím tam dlouhého trvání extrémně, ale víte, to je ten problém toho konfliktu je někde jinde. Já jsem si plně vědom toho, že Izrael samozřejmě on to pásmo Gazy opustil kompletně, jo, svého času. Vím, že Izrael si v podstatě tam vybojoval a vybudoval to svoje území. Je to celkem logický, každý stát, který chce existovat jako ucelený, tak nebude souhlasit s tím, že bude existovat prostě kus tady, kus tamhle, kus tudle. Ano. To vidíme, jak to vypadalo s Arménií třeba teď, jo, tak tam ta enkláva, jak o to přišli kompletně, byl to problém svého času vlastně Pakistánu, Indie, kdy nakonec teda se to rozdělilo ve velkém stylu. Víte, ono, když se podíváte na mapu a najdete si něco, co se jmenuje vlastně britský mandát Palestina, tak ten britský mandát Palestina zabíral i obrovskou část území vlastně dnešního Jordánska. Vlastně takový ten výběžek, jestli víte tam, jak to vede po tou Sýrii. Ano. To je součást toho mandátu Palestina, tak tam vlastně na těchto území měli vzniknout palestinský stát a izraelský stát. A to území izraelského státu tehdy víceméně vykoupili bohatí Židé. Jo? Říká se, že to koupil Rothschild. Logicky, prosím? Říká se, že to koupil Rothschild. Protože oni se tam chtěli nastěhovat. Oni říkají, to je historická země, kde ten Izrael existoval kdysi dávno. Jo, jako odvozují od toho svoji státnost v podstatě. Jo, od toho království je tam chrám, budova chrámu, že jo, když si to vezmete a tak dále. Takže byla to pro ně kdysi dávno ta země zaslíbená. Pro nás to je starý zákon, pro ně to není starý zákon, pro ně to je něco, co pořád existuje pro Izraelce. Jo? A takže tam vlastně byla šance to vybudovat tak, aby to fungovalo. Ale Britové to postavili tak, aby to nefungovalo. Protože potřebovali, aby tam potřebovali mít záminky k válkám. Ano, ano. Takže proto vznikla tenhle ten paskvil, který se do dneška tahne, který začal někdy opravdu už ještě v předminulým století a vlastně potom to vygradovalo po té první světové válce a vlastně po té druhé světové válce, kdy vznikl stát Izrael, tak to vygradovalo a
ta nenávist, která tam byla historicky, to tam prostě je. Ono, víte, tam spousta lidí si neuvědomuje, že tady vlastně v této oblasti se odehrával ten takzvaný velký příběh, že o narození Krista a podobně. Já o tom mluvím úmyslně, protože vlastně tam v té době vládli Římané, byl tam, žili tam Židé, žili tam možná nějaký Arabové, ale nikde se tam nemluvilo o nějaké, o Palestíně nebo o Palestincích. Tam se v té době mluvilo vlastně starobylou hebrejštinou a podobně. Jo? Čili tam a řeč, samozřejmě latina, hebrejština a pár nářečí těch beduínských kmenů, který tam putovali na těch velbloudech. Ale žádná Palestina tam nebyla v té době. Ano, to je prostě, najdete kveny v Biblii, že jo? Když si to ano, beduínské kveny tam byly, ano. Ale potom vlastně tohle, když si vezmete, tak obrovský problémy začaly v momentě, kdy vznikl islám. Jo? Takže to začaly, skutečně začaly teda potom problémy, protože tam začala ta, od té doby se táhne ta vzájemná řevnivost, kdy Mohamed se svojí tehdy 12-letou ženou Aishou přihlíželi podřezávání 8000 Židů, kteří odmítli přijmout islám. Mm-hmm. Od té doby se to tak nějak tahne a já tomu rozumím, že samozřejmě dneska je takzvaně nová doba, ale ty jako historické kořeny té nenávisti, ty tam jsou prostě. Mm-hmm. A islám jako takový je velmi nesnášenlivý náboženství. Je to náboženství, který nesnese kritiku, protože tam za kritiku Mohameda je trest smrti de facto. Jo? Za vystoupení nemůžete vystoupit. Když jste jednou muslim, tak nemůžete vystoupit, protože jste odpadlík a trest smrti. No, ano, přesně tak, ano. Takže tam neexistuje, tady neexistuje tolerance, jo, ze strany těch muslimů. Čili oni vlastně mají tendenci, a tam vlastně dneska, jak byla zakázaná třeba ta demonstrace v Praze pod heslem od moře, od řeky k moři, tak ten Hamas v podstatě jasně deklaruje, že chce dobít celý území to Izraele a chce ho pro sebe. Jenže třeba Irák, proč oni si nepouštějí Palestince, nebo neřeknu Palestince, ale proč si nepouštějí ten Hamas a vlastně ty lidi z té Gazy, proč si nepouštějí na území třeba to Sýrie nebo Jordánsko, oni to vědí velice dobře, protože oni by se jim tam chovali úplně stejně jako v Izraeli. Přesně tak, i Egypt taky řekl, že tam nebude jediný Palestinec. Ano. Jo. Takže tam je ten, oni víte, tam je jedna zásadní věc a to si málo kdo tady u nás uvědomuje. Já vím, že tady je třeba spousta lidí podporuje, říká tam to je hrozný, co se děje v té Gaze a já nevím, a kolik děcek tam umírá a podobně. No, ono to je problém, jestliže jsou tam naprostá většina rodin má 9, 8, 9, 10 děcek, tak logicky ty děcka jsou, jak mi je jich líto lidsky, jo? Mm-hmm. Tak logicky ty děcka na to strašně doplácí, na tu válku. Že děcka jsou nejzranitelnější. Dospělí jednak už si něco odžili, samozřejmě taky je mi jich líto, ale stane se navíc spousta těch lidí, tam jsou skutečně ty bojovníci toho Hamásu, protože ten Hamás tam zvítězil politicky, on tam není jenom vojenský, ale je tam integrovaný politicky a ty šéfové Hamásu dneska žijou v Turecku, ve Francii, jo, a jenom o tam teď pokřikují a chtějí peníze pro Evropské unii a ta platí, i dneska platí. Jo, dnes platí dodneš. Při tom konfliktu pozdržela Ursula von der Leyen platbu, ale dostala přes prsty ťavku od OSN, takže po několika dnech ty platby Hamásu opět obnovila Evropská unie, ano? Jistě, ale víte, v čem je to je ještě, jako já se teď k tomu vrátím, málo kdo si to uvědomuje, že my se díváme na předobraz vlastní budoucnosti, protože v Evropě, v Evropské unii vznikají podobné gazy. Vznikají tam no-go zóny, kam se dneska jako Běloch se tam musíte bát vstoupit vůbec, jo, kde je to čistě muslimský území, vemte si ve Francii oblast kolem Marseille, to jsou stovky čtverečních kilometrů, které jsou plně ovládaný muslimama. Ano. To je čistě muslimský území a pokud by ho Francie chtěla vrátit zpátky pod svoji jurisdikci, tak to musí vojensky vybojovat. Ano, přesně tak, jinak to nepůjde. Jinak to nebude, takže v Izraeli my vidíme předobraz vlastní budoucnosti. A bohužel
to řešení, který ten, i to řešení samo o sobě bude předobrazem těch řešení, které my budeme muset přijmout. Pokud nekývneme na to dobře, tak budeme muslimové. Jo, kašlem na naší historii, kašlem na minulost, zhodíme všechny sochy tamhle barokní, protože se nesmí zobrazovat lidský sochy, že jo, tak se to všechno zlikviduje, spálíme kostely, předěláme je na mešity a bude tady fajn. Jo, bude tady klid, mír a pohodička. Naše historie půjde do kytek, všechno a je vystaráno. Takže takhle nějak já to vidím, to, co se tady v podstatě v té Evropě rozjelo ve velkém, jo, a zakrývá se to pod takovou tu kouřovou clonu těch genderových studií a takových kravin a multikulty, ten už teď není moderní, jo, ale prostě pořád na těch školách se blbne s těma šándorama, že se dětskám ukazujou, jak ty muslimové, jak se oblíkají ty holky a tohle, jak je to všechno špica. Dobře, nejsem nábožensky nesnášenlivý, ale všechno má svý meze. Jste tady, budete dodržovat naše pravidla. Ale ty pravidla musí existovat a my ty pravidla bohužel nemáme. Přesně tak, a pokud je máme, tak se nedodržují. Jo, se nedodržují. No, to je přesně to, co říkám. Ano, přesně, přesně. Rozpad státní správy. Tak, pane Štefec, jdeme na otázky, jich tady hodně. První z nich, opět super pořad a vaše názory na za prvé zrušený Zelenského projev v USA v Senátu, za druhé dnešní velkolepé uvítání a pocty Putinovi v Emirátech. Za třetí, Pekarová si připne ukrajinskou vlajku na klopu, aby urazila Fica při jeho návštěvě České republiky. A za čtvrté, Saša Vondra na CNN Prima urazí pana Davida. Věřím, že se do Europarlamentu neprojde ani s tou svojí milenkou. Díky vám, vaše kvé. Takže ano, Zelenského zrušili projev ten videomostem z amerického senátu. Zelenský zrušil projev. Zelenský, pozor. Zelenský, ne Zelenský. Zelenský zrušil ten projev, no. Zelenskému nezrušili. Zrušil Zelenský on, a neskutečně nakrknul senátory americký. Že ty na něj byli nachystaný a on to věděl. Jo, oni mu chtěli klást velmi nepříjemné otázky a pan Zelenský usoudil, nebo aspoň mu poradili dobře, aby do toho nešel, protože to by byl opravdu výprask. Protože oni by se ho regulárně ptali na jednu zásadní věc, ačkoliv by to tak třeba nevypadalo, ale ptali by se ho na jednu zásadní věc. Hele, co jsme dostali za naše prachy, které jsme investovali? Američani investujou. Jo? Oni nedávají peníze, nerozdávají to v žádném případě. Investujou. Oni se budou ptát, co jsme dostali za naše prachy? Nic. Ukaž nám to, vítězství, kde, jak daleko je Krym, jak to, že jste se nedostali ani k tomu, teď si nespomenu na to město, co měli v té první fázi ofenzivy dobít do dvou dní, co tam měli ve. Myslíte Bachmut? A nedostali jste to dne. Co? Bachmut? Ne. Teď, jak začala ta ofenzíva. Avdějevka. Oni vlastně, prosím? Avdějevka. Ne, Avdějevka ne. Teď si to město nemůžu vzpomenout. Ale oni se měli dostat prostě za každou cenu, se měli propracovat k nějakému městu a to jméno mě teď vypadlo. Ale to fakt si nespomenu. No, každopádně se tam nepropracovali, jo, a dostali neuvěřitelně na zadek, celkem logicky, no, takže to, že oni tvrdí, že dobili nějakých 800 kilometrů čtverečních nebo 800 mil, nebo kolik to je území. Jo? To je směšný na tu obrovskou plochu. To je, ty Rusové ustoupili, ale jenom proto, aby je tam mohli prosekat. Jo? Dneska dobývají Rusové ty pozice zpátky a čím dál rychleji, protože jim se hroutí hlavně morálka těch vojáků. A v té zimě to bude akcelerovat. Navíc budou obrovský problémy i v týlu. Teď tam mrzne a ty Rusové si začnou znova ten koncert s tou likvidací těch, těch vlastně železničních uzlů, elektrických rozvoden a podobně. Všimněte si, oni nelikvidují elektrárny. Jo? Ano. Ty jenom mohli vlastně likvidovat elektrárny, ale oni likvidují rozvody, které se dají opravit. Takže pokud s tím začnou, tak začne obrovská nespokojenost těch lidí. Víte, co bylo fascinující, jak se prokec někdo na, teď to nevím, kde to bylo, jestli na CNN, tak se někdo prokecl, že Ukrajina vlastně přišla o 1,2 milionu lidí.
No to bylo, zraněných, mrtvejch a zraněných. Ano, to bylo, pane Štefec. Já mám pocit, že to je reálný číslo. To bylo totiž v ukrajinské televizi. Nebo v ukrajinské televizi. A oni to okamžitě stáhli 1 200 000 mrtvejch, vyřazených, jo. Mrtvejch a zraněných, no, vyřazených prostě vojáků. No, ano. Takže když si to vemu zhruba 1:5, jak to je, tak to, to je opravdu obrovský čísla. Ano. Obrovský čísla. Takže tam... Tady vlastně ta situace je opravdu šílená v tomhle směru. No, no a tady, co se týče... Ta druhá část, prosím? No to, to, to ani nebudeme komentovat tu Pekarovou, že si vzala tu ukrajinskou... Tu, no, to přijetí Putina naprosto na rovinu. Ano, to bylo. Putin je dneska světový státník číslo jedna. Ano, on je na úrovni z hlediska takového toho přijímání světem mimo, mimo západní státy teda. Jo. Mimo západní státy je považován za světového vůdce číslo dva po Xi Jinpingovi. A není v současné době tak vlivný politik. Jako, tak vlivní politici, jako jsou tihle dva. A tím míním je personálně, protože Bidena nemůžu považovat ani za politika, protože to je člověk, který dělá ten jeden podle programu. On sám de facto vůbec nic nerozhoduje a myslím si, že toho není ani schopen. A to je... To přijetí Putina samozřejmě bylo velkolepý a když si vezmu, tak mám pocit, že náš minister zahraničí, když tam chtěl je, tak mu odmítli tu návštěvu. Ano, ano. A co říkáte na to, když německý prezident Niedermayer přijel do Kataru, tak ho tam nechali 20 minut čekat v tom letadle, než ho tam přišli přivítat. Takováhle otupas, ta se může rovnat jenom tomu, když těsně před, před přijetím nebo příletem nepustili do Nigérie toho našeho premiéra. To byl taky takový fópa. Podívejte se na ten, když se podívejte na to, jak se vlastně chovali k Leyenovi, k von Leyenovi, když to, ano, ona jela, letěla zpátky normálním letem a úplně na ní kašlali. A teď si vemte, že Německo je jenom jedním ze států Evropské unie. Pro ně, pro střední východ, dneska pro ty státy toho středního a blízkého východu, Evropa není seriózní partner. S Evropou nikdo jednat nebude, i když my bychom si tady zřídili ministerstvo zahraničí centrální, že jo, jak se to teď snaží vytvořit, centrální armádu. To je taková mizerie a bída, zvlášť s tím naším slavným zeleným údělem, to je totální katastrofa. Víte, co se mi líbilo? Teď, jak bylo, nebo líbilo, no, líbilo, nelíbilo, že jo? Když bylo to zasedání k tomu klimatu, to je teď, jak bylo veliký, tak tam vystoupil zástupce Saúdské Arábie, prohlásil, že jestli někdo chce blbnout s omezováním paliv, protože oni po nich chtěli, aby omezili těžbu ropy a zemního plynu. Po vlastně zemích, které jsou združené v OPECu, že jo? Včetně Ruska. Takže chtěli, aby omezili těžbu vlastně plynu, aby omezili těžbu ropy, že teda aby se šetřila ta atmosféra země, že jo, uhlíková stopa a tohle. A ten řekl, že jestli chce někdo takhle experimentovat, jo, tak ať si klidně experimentuje, ale na svým a za svý a je ať do toho netahá, že oni si budou dělat, co budou chtít. Jo? A že to je totální blbost něco takového řešit vůbec. Já teda odbočím, jestli můžu. Ano. Já jsem měl velmi zajímavou debatu s jedním Trumberou, který mě tady prostě tvrdil, jak teda ta uhlíková stopa, jak je to nutné dodržovat. On si na tom založil i nějakou živnost. Ale je zajímavé, já jsem se ho zeptal, hele, víš ti vůbec, kolik je třeba uhlíku v atmosféře? A on čuměl. Říkal, no hodně. A říkám, co je hodně? Protože běží klasický cyklus, že jo, CO2, kyslík, atmosféra, moře, ano, že jo, ano. Lesy a tohle. Kolik toho uhlíku, kolik toho kysličníku uhličitého vůbec v té atmosféře je? Nevěděl. Já jsem normálně byl úplně v šoku. Já mu říkám, hele, statisticky v základním vzorku atmosféry za normálního tlaku, podmínek, teploty a tak dále, je to 0,031%.
0,031%. Tenhle uhlík, vlastně ten kysličník uhličitý obíhá v tom cyklu, že jo, kdy to spotřebovávají rostliny a oceánské plochy jsou největší spotřebitel toho kysličníku uhličitýho. A já jsem mu říkal, hele, a víš vůbec, kolika procenty na těch 0,031, na těch 31 promile toho kysličníku uhličitýho, kolika procenty se na těch 31 promilech podílí člověk? No to vůbec nevěděl. Já jsem říkal, to jsou 3%. Zbylých 97% jsou přirozené pochody v přírodě. Jenom 3% z toho se podílí člověk. A pak se divíte těm státům toho středního východu, jejichž vládcové to podle mě velmi dobře vědí, že se nám smějou a budou se nám smát. Že my jsme takový idioti a skočíme na takovou kravinu a utrácíme za to obrovský peníze ve prospěch konkrétních korporací a společností a neziskovek, který za tohle lobujou a bojujou, aniž by vůbec tušili, co to obnáší. Takže to je jenom odbočka k tomu střednímu východu přijetí Putina. Tady, že jo, jako ten byl přijat jako císař. A nejvíce mi dneska líbil článek v novinách, kde napsali, bojí se, Putina doprovázeli 4 letouny Su-35 na cestě do Saudské Arábie. Já jsem říkal, který blb tohle napsal, nebojí se, ale je opatrný a to je obrovský rozdíl. Je to tak, ale tak. Když letěl tehdy... Ty Pekarový vůbec ne, to vůbec nezmiňuju, ona je blbá ne, prostě, to je jednoduchý človíček, hloupoučkej, jo, a ona skutečně takovýhle věcí je schopná, protože ona jako Pekarová, Rakušan, tahle ta parta s těma pytlema na mrtvoli, že jo? No, tohle. No, no. Jsou jednoduchoučký, hloupoučký lidi. A vůbec Volipavským vůbec nemluvím jako takzvaný ministrovi zahraničí. Tady není co ministrovat, my žádnou zahraniční politiku nemáme, jak je vidět. Takže my nepotřebujeme, kdyby tam byl kůň na tyhle pozici, tak jak to svýho času dosadil, tuším, že Caligula, že jo, tam dosadil svýho koně, tak by to bylo úplně stejný, jako když tam je tady Lipavský. Možná by to bylo jednodušší. Ten vyšlo by na stole v Německu. Ten Bělouš, by se říkal, že jo. Ten Bělouš byl hezčí. Stojí těžký prach. Tak. Jako minister. Tak, asi tolik, no. Další? Nevím, jestli jsme to nevynechali. No, dobrý večer. Mainstreamoví odborníci, jako Libor Novák, Svárovský, Votápek a další pitomci, nás přesvědčovali už loni v dubnu, jak Rusům došla munice, v květnu proviant, že bojují polními lopatkami z 19. století. Nedávno, jak nemají vojáky a na frontu posílají neozbrojené děti. To, jak to nyní s Banderistánem vypadá, i když byl podporován asi 50 státy, tak jsou to od Rusů docela solidní výsledky, ne? S tím, čím bojovali, píše Jirka Spardovic. Tak ono mezi náma polní lopatka, zvlášť když ji navostříte, je pěkná svině. Jo. A no, samozřejmě to jsou, víte co, to jsou lži, obyčejný stupidní keci, no právě, stejně ano. Jako to, že Rusové používají, že kradli pračky, aby z nich dávali čipy, vytahovali čipy a dávali je do raket. To jsou takový žvásty hloupí, že to prostě člověk, jako normálnímu vzdělanému člověku, nad tím musí zůstat rozum stát. A já nevím, jestli tyhle lidi jsou nevzdělaný, nebo jestli jsou vzdělaný a lžou naprosto úmyslně, nebo ty si opravdu věří tomu, co říkají. Spíš bych řekl, že lžou naprosto úmyslně, protože potřebují nějakým způsobem udržet zdání svojí odbornosti a legitimity. Ano. Takže, jak se říká, lež má krátké nohy. A ono, jestliže teda lžou tímhle stylem, tak jak se ukazuje, tak oni opravdu lžou. Oni totiž záměrně neuvádějí fakta žádná, protože oni je nemají k dispozici. Tak jsou to jenom kliše a lžou. Přesně, samozřejmě. To jsou věci, které... Protože fakta hovoří proti ním. Rusům rakety nedošly. Rusové jsou schopni tam lifrovat vlastně miliony nábojů, na který Evropská unie ani Spojené státy nejsou schopní dosáhnout. Víte co, protože Rusům nechybí inženýři, nechybí jim odborně vzdělaný lidi, protože oni se nevzdali svého školství. Oni s tím taky válčili jako u nás, ale my jsme to vzdali a vychováváme
prostě generaci poloblbů s odpuštěním. A navíc to, že pořád čučí do těch mobilů a tak dále, víte, že klesá průměrná inteligence obyvatelstva v Evropské unii, klesá. Ale nejen v Evropské unii, ale celosvětově. Celosvětově, ano. Něco dělat a je to daný tím, je to daný mobily, je to daný tablety, je to daný počítači, u kterých ty děcka hramy, u kterých ty děcka stráví stovky hodin, tam se nic neučí, nic to nerozvíjí, jo. Rozvíjí to jenom prostě schopnost sedět u toho počítače a sežrat toto neuvěřitelné množství brambůrků těch her. No. Takže já chápu, že to je dobrý pro výrobce, který tady to vyrábějí, Coca-Colu a brambůrky, předtím se obvykle ty hráči her a hamburgery, kterýma se živějí. No, ale na druhou stranu pro rozvoj lidské populace to nepřináší nic. A já jsem celkem si říkal, že bych mě zajímalo, co by se stalo, kdyby došlo k takové obrovské energetické katastrofě, jako v tom roce, a teď bych kecal 1887, jak byl ten obrovská bouře na slunci a že zhořela kompletně telegrafní síť na půlce světa. Takže by mě zajímalo, co by se stalo dneska. Tehdy tady žilo podstatně méně lidí, žili tady asi 2,5 miliardy lidí, nebyli závislí na telegrafech, nebyli závislí. Jo? My jsme závislí na počítači. Kdyby zhořeli počítačové sítě, tak jsme úplně totálně v pytli. Ano. Okamžitě by nastal, během jediného dne by nastal obrovský chaos, protože nic by nefungovalo. Nic, jo. Ne. Takže asi tak. Nefungovaly by ani dveře v supermarketech, nic no by nefungovalo. Ani dveře v supermarketech. Přesně tak. Ty, co by byly na parkovištích, by takhle jim by nefungovaly auta, protože by jim zhořeli čipy. Ano, ano, máme je tam všichni dneska, že jo? Se dostat z těch parkovišť, no. Tak mám tady, dobrý večer, pane Štefec a pane Kapale, nebudou rozdělením Ukrajiny v ohrožení plynovody a ropovody do Evropy? Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. PS, co bude se dělat na Ukrajině s dodanými zbraněmi? Nebudou způsobovat vojenské nebezpečí pro Evropu? No to způsobují, protože to, co zbyde z té ukrajinské armády a vlastně stáhne se jakoby do té části, pokud se to stáhne do té části, která zbyde Ukrajině, tam bude jeden obrovský problém, že na té Ukrajině bude chudo strašně. A kdo bude ovládat tady tu ozbrojenou partu a kdo ji bude platit, tak ten bude do jistý míry mávat s Evropou, protože Evropa nebude mít proti téhle armádě co postavit. Tady vlastně bude Turecko a tahle armáda. Uvidíme, co s tím. Je tam obrovské množství zbraní, které celkem volně proudí na černý trh se zbraněma. Ano. Jo, ty zbraně končí samozřejmě v arabských státech, končí v Evropě, v evropských zemích, vyzbrojují se s nima vlastně budoucí teroristé a podobně. Protože já vím, že byli třeba v Belgii, ve Francii a v dalších zemích byly záchyty zbraní z Ukrajiny právě. A největší sranda je... Zajímavost, jenom takový detail. Když zautočil Hamas na Izrael, tak, ano. Tak se tam našli přímo to, co Izraelci zachytili, tak tam byly přímo zbraně, které byly určeny pro konkrétní ukrajinské jednotky. A mně se fakt líbilo vysvětlení v českých médiích, mainstreamových, kde psali, že to Rusové ukořistili na Ukrajině a poslali to Hamásu. Tak to mě fakt dostalo, protože tohle je opravdu veselý vystoupení. Víte, tam je jedna zajímavá věc. Ono, Rusové se, a to je zajímavé, oni se v tomhle chovají neutrálně. Říkají, hele, zabijej se tam zbytečně lidi, dělejte s tím něco, prostě zastavte to, domluvte se nějak. Jo? Je to globální, není to jenom o Izraelcích a Hamásu a o těch Palestincích, kteří tam jsou. Jde o to, aby se domluvilo nějaké definitivní řešení té situace, aby vlastně Palestinci, kteří žijou 50 let v táborech nebo ještě díl, jo, aby konečně dostali opravdu možnost někde existovat. Jo. A to je obrovský problém, protože žádný z těch států, který tam jsou, a oni jsou poloprázdný, když si to veme z hlediska osídlení, tak žádný z těch států to nechce připustit. Protože ví, jaký by to byl problém. Svýho času Indie musela přistoupit na to, aby
vznikl Pakistán, že jo, tam došlo k rozdělení. Musela přistoupit, pak vznikl Bangladéš, což je další takový umělej stát, že jo, který vznikl na území Indie, bývalé Indie. To jsou věci, které existují historicky, takže i tady by bylo potřeba nějaké řešení vymyslet, rozumný. Ale zatím nějaký východisko, který by bylo zásadní, nějak nevidím, no, tady v tomhle. Ale uvidíme, no, jak se ta situace tady vyvine kolem toho. No, budeme to sledovat. Jenom bych chtěl připomenout, hned na začátku toho konfliktu varoval prezident Egypta, Sisi, teďka nevím, jestli je prezident nebo premiér, jmenuje se Sisi, tak varoval Palestince, aby neutíkali sem do Egypta, protože tam nepustí jednoho jediného Palestince a pokud se jich tam nashromáždí víc, že je šupem pošlou do Evropy. Totéž řekl jordánský král, že tam do Jordánska taky žádní Palestinci nepustí a jsou to přitom souvěrci náboženští. Právě to, co jste říkal, důvod, že by Hamás zavlekli do vlastní země. Že by tam dělali to, co dělají normálně, jo, ty teroristické útoky. Takže zatím se to naštěstí nerealizovalo, naštěstí, protože já si neumím představit, oni tvrdili, že by tam mohlo utíkat až milion lidí. Umíte si představit, že by z té Palestiny přišlo milion lidí do Evropy? No to by byl masakr. No, k nám přišlo 500 000 lidí z Ukrajiny. Ano. A je to masakr. A je to masakr. Ekonomické, šílený. Ačkoliv pan Fiala tvrdí, že to vlastně nás se to nijak nedotkne. Mm-hmm. Ten člověk je naprosto neskutečně hloupej. Nevím, proč to říkám. Protože musí, pane Štefec. Protože to dostane nařízený. Tahle ta vláda, ta dělá jenom to, co dostane nařízený. Nařízený od toho, kdo ji ustanovil. No to není jenom to, ono to je jako s tím košem, jak jsem říkal, na těch stounuší na zárech a s těma šutrama. Oni dělají, co jim na očích vidějí, i to, co tam není. Ano, i to, co tam není, přesně tak. Jsme za největší blbce v Evropě v současné době, absolutně. Jsme. A taky Německo... Dělají si z nás sandu všichni už. No, dělají si na sandu. Čistý vývozci elektriky a máme i nejdražší, no. Ve srovnání s paritou kupní síly, máme nejdražší, suverénně nejdražší elektriku v Evropě. No, ale dokonce říkají ti odborníci, že jí máme jednu z nejdražších energií elektrických ve světě. I ve světě. Logicky, samozřejmě, protože americký hedge fondy, které investovali do 30% akcií, no ne úplně do všech, do akcí to tak chtějí svoje prachy. Ano. A na nějakých Čecháčích na těch jim nezáleží. Na nějakých Čecháčkách nezáleží. Tam ty držejí hubu a krok, oni jsou zvyklí. My jsme prostě součástí nějakého sociálního experimentu, kolik ty debilové vydržejí něco na ten způsob. A vydržíme tak toho hodně. Otázka zní, jak to dlouho vydrží. Já jsem zvědav. Uvidíme po novém roce, až začne platit ten balíček. To je, uvidíme. Tak máme po 9. hodině. Pane Štefec, díky moc, že jste si na nás udělal čas, velice zajímavé povídání. Pokud by se něco změnilo, co, tak bych se zase ozval, abychom to tady okomentoval, abyste to okomentoval. A jinak vám přeju, ať se vám všechno daří, ať se vám vydaří Vánoce v kruhu rodinném a v klidu. No a já se zase někdy ozvu. Ano? Dobře, já také děkuju za pozvání samozřejmě. Přeju vám i všem posluchačům krásný advent. Už se nám blíží 2. adventní neděle a 2. svíčka k zapálení. A samozřejmě klidný předvánoční čas. Ať si to ještě užijeme, než to na nás začne potom novým roce padat. Padat, přesně tak. Takže všechno dobré a dobrou noc, pane Štefec. Dobrou noci vám a posluchačům. Tak vážení přátelé, a zítra se budeme bavit o podobné situaci z trochu z jiného pohledu, protože zítřejším hostem Svobodného rádia, a teda konkrétně Studia Beta, bude Ivan Kratochvíl. Takže opět 19 hodin. Ode mne ze Studia Beta je to pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím a přeji vám také dobrou noc.